Don't show up. Čau, vítám tě u prvního videa s naším playseatem. Protože venku je zima, tak jsme se rozhodli, že budeme natáčet i na playseatu a budeme to brát i trošku jako trénink. No a dneska si zkusíme zahrát Forzu 4 Horizon. Vybereme tam nějaké úplně easy, jednoduché auto na drifty. Postavíme si nějakého prostě začátečnického driftiáka. Zkusíme si nějaké kruháče, možná dáme nějaký street a nějaké kopce. A uvidíme, kolik nám zůstane času. Určitě pro vás budeme točit co nejvíc dílu s hraním a budeme vymýšlet různé šílenosti, že zkusíme třeba přestavit předokolku na zadokolku, nebo zkusíme nějaké čtyřkolky na driftování, nebo nějaký úplný bizar, třeba jako je tady tenhle maličký Abarth, z něho zkusíme postavit driftáka a bude toho prostě spousta těch dílů. Takže nebudeme to protahovat a jdeme stavět. Já jsem dlouho přemýšlel, co si dáme jako první auto, ale ti, co mě znají, tak určitě ví, jakou značku si vyberu. C63S, to je podle mě nejšílenější auto ever. My jsme ho měli půjčené na testování. Jiřík jezdil paradoxně zrovna se mnou a jako to auto je šílené, šílené. To je fakt masakr. Třeba to GTSko mě až tak nebavilo oproti té C63, protože ta C63 byla fakt agresivní auto. Yes, tohle postavíme příště na drifty. Je tady 14 Zenky Kouky, Skyline. Já si myslím, že pro dnešní den máme jasno a dáme si tam Variora, protože na tom teďka makáme usilovně. Je to podle mě na začátek driftování. Pokud chceš japonské auto a chceš začít jakože driftovat, tak S13 je podle mě ta nejlevnější varianta ever, co existuje. Ono spousta lidí si myslí, že ty auta už stojí 200 000 a výš, ale CAčka vlastně, což je 1.8, což není samozřejmě úplně nejlepší motor ever, ale stačí to, my to máme vlastně ve Variorovi, všichni nás strašně nás upozorňovali, že to se nevydrží ten motor a tak, a odjeli jsme s ním vlastně celou sezónu, nebo část sezóny a úplně bez problému, musím zaklepat. A ta se dá sehnat od 80 do 120 tisíc, když hledáš. Jest, teď to vypadá jak správný rumpal. Jako na tom vypadá hezký Rocket Bunny, ale on tady je dokonce, jo, tady. Ale vlastně podobně budeme mít Variora postaveného, akorát jsme tam nedávali vlastně u těch předních lemů až dolů ty spodky a to samé u těch zadních, chtěli jsme to udělat trošku jinak. A strašně se nám líbil tady ten zadek toho auta, jenže s tím vyjednat cestu by byl asi hodně velký problém, takže jsme nakonec říkali, že to nedáme, ale i ten předek je krutý. Víme, kde se hnat ty lipa, všecky tady tyhle pěkně natvarované, ale je to prostě moc hrod na to, aby se s tím jezdilo už po cestách. Tak, co tu máme? A to je hrozně old school. Tohle máme. Jo, tady je s lízátkem, můžu rovnou i, ale to je takové. Dáme si tohle. Origin. Stabíky. Můžeme dát. A klec dáme jenom. Nebudem dávat asi celou, dáme jenom takhle kříž. OK, takže předek máme. Tak, křídlo. To je podle mě všem úplně jasné, co tam dám. Už to, Ježiši Kriste. No, to asi úplně ne. Yes, tak tailek a tady nějaké takové klasické křídlo. Což nevypadá úplně nejhůř, ale ducktail je ducktail. Zadní stabík. Tak. Pokračujeme dál. Jak to úplně, prostě jenom nárazníky a prahy, a jak to úplně změní prostě ten vzhled toho auta, to je úplně šílené. Tak a teď se vrhneme na kola. Což už při driftování ve Forze to tak funguje, což jsem mega rád. Že vlastně záleží na tom, jaké dáš pneumatiky, jakou dáš čířku, jak je natlakuješ a všechno. Já nejčastěji jezdím tyhle a ty fungují relativně dobře.
podvozek jasné, jak dáme, úplně níž. Dopředu si dáme trošku širší. 245 dáme dopředu. A počkej, musíme zvětšit kola ještě. Počkej, vybereme kola vlastně, takže necháme to takhle. 245 dozadu. Tím, že to auto nebude mít takový výkon a nemá ho ani v sérii, samozřejmě tam poladíme motor, ale nebude to prostě mít takový hrot, tak bych tam dal 215. Mně se strašně líbí takový ten starý japonský styl a to jsou takové jenom úplně tři paprskové kola. To mě mega baví. Vypadá jak převážky. Yes, to jsou ony, něco takového. A nebo tyhle jsou úplně mega kruté. Ale dáme si tyhle. Jo, tyhle si dáme. A velikost dáme... Ne, to už je moc. Dáme si 18. A vzadu... Necháme 17. 16. Dáme 16. Nakonec jsem vybral trošičku jiný design, protože nebudeme to zbytečně zdržovat kvůli tomu, aby jsme tam nahráli jenom nějaký design, takže jsme vybrali ten, co jsme měli už jednou na stream. Tak jo, takže takhle bude vypadat náš dnešní drifťák a ukážeme si schválně, necháme ho v sérii a ukážeme si, jak to funguje, nefunguje v sérii, abyste viděli pak ten rozdíl. Zkusíme. No, spíš to nefunguje. Budeme to muset... No, dívejte se, ani nejsem schopný to ani na jedničku rozhodit. To je úplně totální chcípak. Na sněhu? O, dobře, to je hodně špatné, to je hodně... Jo, jo. Už jsem to urval, na sněhu jsem to urval na jedničku. V totálním omezovači a za chvilku podle mě vyskočí turbo. Dvojka. Očividně to prostě moc nefunguje. Takže jdem tomu zastavit trošku motor. Oni tam jdou koupit vlastně ty najít nové tuningy. Ale to je tak, že vy si vlastně koupíte nějaký třeba driftový balíček, ale nemůžete ho upravovat, nemůžete si ho pořádně ladit a tak. Takže nevím, přijde mi to zbytečné. Jiříkovo pravidlo, všecko na pravé straně. Takže dáváme všechno z pravé strany. Ty jsi mi to říkal, ne? No kdo mi to říkal? No Peťa Matušík? Já teď nejsem jistý. To spíš jo? Můžeš tam naše nejsilnější motor, tak to plzní jak motorka. No, to je ta rotačka, ale ne? Jo. To je hodně špatné, no. Zkusíme to schválně na sérii a uvidíme, ale nevím, jestli to oturbit ta série. Tak, to tu máme spojka. Hladěná převodovka, sportovní, závodní. Spousta z vás se určitě teďka bude ptát, co mám za volant, co mám za ručku, jaké mám řazení a tak. Na to všecko si odpovíme v dalším díle. No, už to trošičku funguje. Ale... Jo, to půjde. Ještě doladíme si ještě nějaké věci. Tlumení brzda. Brzdná síla vepředu. No, furt se to trošičku trápí, ale zkusíme to. Zajdeme na to oblíbené místo. Oj, chybí tomu power, no. Chybí tomu power. Dost tomu chybí power. Já samozřejmě netvrdím, že se v tom nějak vyznám nějak hodně a tak. Takže klidně, pokud si budete myslet, že něco nastavuju špatně nebo něco dělám špatně, tak mi to klidně řekněte. Zkusím dát schválně 4,44. Jako mám na bavkách. Na bavku to funguje úplně skvěle, protože to bavko nemá zas takový výkon. A je třeba mu prostě pomoct tím, že zkratíte ty kvalty. A z kopce to zvládneš, holka, ty to zvládneš. Dobře, dobře. Ale jo, je to trošku trápení, ale jde to. Jde to. Přetoč. Tak jo, zkusme si první výjezd. Já už si troufám říct, že trošičku mám naježděný tenhle úsek,
protože někteří možná viděli, že na Instagram stories jsem dával, jak jsem tady jezdil, zkusím to dát úplně naplno, jak jsem tady jezdil a povedlo se mi to vyjet one take, ještě jsem překrásně projel kolem aut. Jo, to už je docela hardcore, ten koncový převod. No, nevadí, uvidíme. Tak. Hold, máme slabé auto. Yes. Jako plazíme se, ale jede to a jedem bokem. No tak, pojď, pojď, ty to zvládneš. Je to klepe ten omez. Na čtvrku se tak možná vyvezu do kopce. Musíte si pomáhat váhou auta. No nic, zkusíme se teda ještě jednou dolů a pak zajedeme asi zpátky na festival a něco do toho svapneme, protože... Protože to nejede tak, jak by mělo. Ono často se stává, že třeba někteří si myslí, že si koupí, já nevím, 1.8 ISO bavoráka, což samozřejmě, OK, funguje to nějakým způsobem, ale prostě trápíš se s tím tak, jak teďka já a ono může se stát, že ti to prostě přestane bavit, protože zjistíš, že ti to nejde, ale ve své podstatě ti to nejde třeba jenom kvůli tomu výkonu. Takže je lepší to zkoušet určitě v nějakých silnějších autech a to úplně podle mě ta nejnižší varianta je ta 3.2.3. Prostě ta 2.5 je podle mě úplně ten největší základ na to, aby si aspoň trošičku zajezdil. Dáme tam rotačku. Ne, to pak zní jak fento auto. Co tu máme? 3.2, 2 litr, 2 litr turbo, 6.2 V8, V6, že bychom tam dali. Rotor, to zní mega srandově, ta rotačka. Ale to nechcem. Zkusíme, dáme tohle, tu 3.8, vytáhneme ji trošku nahoru, zase finta vše doprava. Tak jo, naše Winter Touge číslo 2 začíná. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Aha, tak to je moc nízký ten diferáček. To už není vůbec plynulé, to je obrovská turbodíra. No zkusíme, uvidíme. Jo, to vidíte, že to je o dost lepší. Možná jsme mohli zvolit trošičku jiný motor, ale už ho tam máme. Nebudu mu trácet další peníze, Jiřík by měl totiž asi... Asi by mi dal bídu. Jo, a teďka nám to jde na čtverku. Auto, auto, sorry brácho. Ej, nevadí, nevadí. Je to hodně o tom, jak si na to auto zvyknete, no. Já vlastně tam mám ještě jednoho variora, co jsem stavil. A v tom mám jiný motor. Ale už jsem postavil tenhle, tak budu bojovat s ním. Tak jo, jdeme na to. Dáme si to dolů. Ono, myslím, že kluci mi říkali, že byl nějaký týpek, co jezdil Forzu. Myslím, že Hannigan to točil. A že jezdil na Forzu a pak sedl do reálného auta. A že mu to docela šlo. Jako ono to není úplně
úplně samozřejmě věrohodné, ale třeba mě dělalo hodně velký problém si korigovat brzdou rychlost, když třeba jezdím s Dankem, tak abych k němu nenajížděl rychle a neudržel si abych si udržel tu vzdálenost, tak prostě je důležité šlapat na brzdu, levou nohou samozřejmě, a to mi dělalo hrozně velký problém, takže to začal ve Forze trénovat a dost mi to pomohlo, jak jsem ho teďka jezdit na sněhu a zkoušel. Chtěl jsem říct, bude pěkný volkys a zavolejte spíš tak zedníky, aby to opravili. No a když teďka trénu brzdění tou levou nohou, tak jsem to zkoušel aplikovat vlastně na sněhu a mega mi to pomohlo ta Forza, že jsem se fakt naučil používat tu brzdu přes tu levou nohu a hlavně jsem do ní dostal cit, protože jezdit jako tady po cestách a zkoušet si brzdit nohou, abych dostal cit, mi přijde trošku zbytečné a ta Forza je v tom skvělá, protože samozřejmě máme i pedály, máme to vlastně všecko i nastavené. Máme to všechno nastavené i tak, že se to chová jako reálné auto, to znamená spojku, všechno musíš dávat, aby se to rozjelo a fungovalo to tak, jak má. Jo, už jsem to trošičku, ten motor. Už jsem zjistil, jak ten motor funguje trošku. Co ten týpek tady, brácho? Mně se úplně líbí, jak sledují ty světové jezdce, co jezdí Forzu. Tak oni úplně lížou ty auta úplně na kousky. Mně se to právě jedno povedlo, jak jsem to točil na to Instagram stories, tak se mi to povedlo, protože to auto jsem měl fakt v ruce a úplně jsem jezdil natěsno kolem nich. To mě mega bavilo. OK, dáme si to ještě jednou nahoru a dolů a pojedem zkusit nějaký kruháč a mohli bychom možná dát i nějaký závod. Tak jo, zkusíme si dát ještě jedno touge dolů a pak zkusíme dát nějaký kruháč nebo něco. Mě hrozně baví takhle to doklouzávání do zatáček, že přes hydru si to potáhneš a pěkně se sklouzneš do té zatáčky. Nebo taky ven ze zatáčky třeba. Když zkouším jezdit třeba na té naší cestě dolů, tak to polo mě podělalo. Tak si to tam zkouším a trénu a fakt to mega funguje. Já jsem si všiml, že i letos hodně lidí. Tak to je past. Dobře. Že hodně lidí z driftové scény začalo letos trénovat, že si koupili volanty, začali jezdit buď to Forzu, nebo třeba Assetto Corsa, což je taky skvělý simulátor, a na ten se určitě někdy... Yes, to byl pěkný volkys. Na ten se určitě taky někdy podíváme. A zjistili, že to je podle mě dobrá průprava na sezonu. Tak jo, zkusíme si dát ještě nějaký kruháč. Jinak někteří, když jsem dával na IGTV to video, tak mi psali, hej kamo, já to zajedu líbě jak ty. Říkám, v pohodě, ale na čím jezdíš? A oni, no na ovladači, nebo na klávesnici. Říkám, tyjo, to je mega rozdíl, protože na ovladači dáš kontra tím, že takhle pohneš páčkou a máš kontra. Tady je to, na tom volantu je to 100x těžší a hlavně, co je úplně ta nejdůležitější věc, je nastavení toho volantu. Určitě si k tomu řekneme víc v nějakém díle. Ukážu vám, jak ho mám nastavený, protože mi to trvalo strašně dlouho to nastavit, aby to fungovalo tak, jak má. A prostě na ovladači to zajedete úplně jednoduše, ten kopec. Nebo když to pochopíte, jak to funguje, tak to zajedete poměrně jednoduše. Ale jak říkám, na tom volantu je to mnohem, mnohem složitější. Co ten kruháč? No tak pojďme. Zkusíme dát za 3. Dobře, za 4. Oh.
Dobře, aspoň jednou jsem ho zajel. Pardon, to se všecko opraví, všecko se opraví. Na tu čtverku už je to docela rychle. Jo, vidíš, že tady musím dát kontra prostě tak, že se s tím fakt hraju furt. O, kam úplně bych tam nevýžděl. Volky s auto. O, tak tohle už mi nevíde, tohle mi nevíde. Dobře, vyjde. Pluch, kasku jsem dát volky s... Ej, dobře. A škoda, nevadí. No, takže kruháček jsme si dali. Myslím si, že i paráda. Dali jsme si pěkně volky s o pluch, který tady... Vlastně pluh je můj nepřítel, protože on tady sype štěrk a sůl. A pak to nejede tak jednoduše. Zkusíme maximálku toho auta. Zkusíme. Jsem se nedíval, kolik tam bylo. No, v protisměru to bude trošku sranda, ale... Nevadí. Tunely miluju úplně. Dobře. Pardon, pane, jedete proti směru. Dobře, není to úplně říditelné, nebude si znalhávat. Tak. Pojďme. Dobře. Jiříku? Zařadil jsem zpětky zpátečku. Jak to bych ten motor vyletěl do vesmíru? No. Asi by lítali ojnice, jak Randolfovi. A tady je nadjezd, já jsem chtěl jít ten nadjezd. Nevadí, zkusíme. Já to má stejně jenom pětku. 313, jo, no tak to asi neubrzdím. OK. Dobrý, žiju, všechno je v pořádku. Mohli bychom někdy naplánovat taková challenge. Zkusíme, že si postavím fakt jako drifťáka. A zkusíme dát úplně nejdelší drift. Prostě co nejdál bez toho, aniž by se mu dělal nějakou chybu. Takže pomalu se blížíme do konce dnešního videa. A jak jsem slíbil, tak si dáme nějaký závod a zkusíme schválně nějaký tam tady blízko u sebe. Rozhodl jsem se, že si nebudu volit žádné lepší auto, protože jsme si pro dnešní video postavili takové, jaké jsme si postavili. A postavíme se tomu čelem. I když já si myslím, že tenhle závod nedopadne úplně dobře. Dobře, velmi nepovedený start. A hlavně oni to mají všichni upravené tak, že jim to gripuje a jede. Já to mám postavené tak, že to driftuje. Dobře. Ne, kamo, ne, počkej, proč mě předjíždíte? Ono to není úplně stavěné na to, aby se s tím... Dobře. Právě jsem si vysloužil... hodnost losera. Ale zase s driftákem proti normálním autům. Dobře, rozhodl jsem se, nepojedu to na rychlost, nepojedu to na grip, budu to celé driftovat. No totiž víš, já už nemám moc co ztratit. Takže si to aspoň zajedu. Dobře. Takže to zajedu aspoň driftem, už nic. Jo, vítám vás tady, jsem úplně poslední a vůbec mi to nevadí. Chtěl bych jenom říct, že drifťák velmi skvěle funguje na štěrku a dá se s tím úplně dokonale jezdit. Jo, jsem v cíli, výborně. A jsem 12. Tak jo, já bych to dneska asi ukončil. Ukázali jsme si, jak postavit takového úplně nějakého základního drifťáka, nebo co udělat takové ty úplně základní věci, aby to aspoň trošičku fungovalo. Každopádně v dalším díle se určitě můžete těšit na to, že si popíšem, na čem jezdím, proč na tom teda jezdím a řekneme si i něco o nastavení toho volantu, aby fungoval tak, jak má, protože když nefunguje tak, jak má, tak si na něm absolutně nezajezdíte. A rád vám pomůžu s tím, abyste se s tím nemuseli vytrápit stejně dlouho jako já, protože ono fakt nastavit to není vůbec jednoduché.
Každopádně, jak jsem říkal, určitě klidně mi do komentářů pište, co byste chtěli, ať natáčím za díly, nebo co vás zajímá. Tak jo, já bych to tímhle posledním donátem dneska ukončil. Díky moc, že jsi díval a doufám, že se budeš dívat na další videa, protože jich budeme chystat víc. Jak jsem říkal, znova to opaku, klidně jenom napiš do komentáře, co by se měli natočit, co tě zajímá a my se na to vrhneme. Takže ještě jednou díky moc, díky za to, že lítáte furt bokem a hlavně díky za to, že vás baví to, co děláme. Mějte se hezky, zatím čau.